Tady ten rok jsem na CryptoByte jel dokonce bez lístku a prostě doufal, že se tam dostanu. Jaký to má výkon a občas je prostě potřeba se do té komunity trochu vecpat. Moje stroje se nerozbíjí. Silhář. Jestli vy konkrétně někoho hledáte. To nejde mi stroj, co mám dělat? Zkoušel jsem to vypnout a zapnout. Byl zapnutý mikrofon. Čau, já se jmenuji Vladimír a tady to je první epizoda pořadu Pod pokličkou, kde chodím do bitcoinových firem, konferencí a celkově českého pozadí bitcoinu a ukazuju vám, čeho už dosáhli, jak pracujou, ale hlavně, jak tam můžete najít práci. Třeba mně se to dneska povedlo, a to úplnou shodou náhod. Moje práce na CryptoByteu vlastně spočívala v tom, že jsem spravoval vedlejší stage. Zapínal jsem speaker mikrofony, natáčel jsem to a to je vlastně všechno. Ale kvůli tomu jsem tam nepřijel. Tak jak jsem se k tomu dostal? Všechno to začalo v roce 2006. Když mi byli 3, vydělal jsem svůj první $1 000 000. A když mi bylo 5, tak jsem zkrachoval a musel začít znova. Tak mě začal zajímat Bitcoin a začal jsem ohledně toho psát na Twitter. Toho si k mému překvapení všimlo hodně lidí. A tak jsem už minulý rok na kanál CryptoByteu začal vydávat přednášky, aby vy jste se je mohli pouštět online. Tady ten rok jsem na CryptoByte jel dokonce bez lístku a prostě doufal, že se tam dostanu. A nechci se jako chlubit, ale řekl bych, že se to povedlo. Jediný, co já jsem tam měl vlastně dělat, mělo být natáčení videa pro Patrika. To jsem i nějakou dobu dělal, dokud za mnou nepřišel Dušan, organizátor konference, a neřekl mi o tom, že mu vypadl člověk, co má dělat vedlejší stage. A tak jsem se rozhodl, že pojednou budu hrdinou, který zachrání den. Tady to je něco, co k práci v Bitcoinu patří taky. Nikdy v životě jsem totiž nevěděl, že by česká bitcoinová firma nebo tvůrce hledali střihače, člověka, co jim bude dělat stage, člověka, co jim bude vydávat videa z přednášek a občas je prostě potřeba se do té komunity trochu vecpat. Takže pokud chcete dělat v Bitcoinu, ale umíte dělat něco, co s Bitcoinem vůbec nesouvisí, tak je na vás vymyslet, jak to tomu trhu prodáte a jak to s Bitcoinem spojit. Teď už konec tlachání, jdeme se podívat na rozhovor s někým, kdo na rozdíl ode mě ví, o čem mluví. Tak jo, jsem tady s František Kohout z Galosoftu, neboli jenom František z Galosoftu. OK, super. Měl bych na tebe pár dotazů. První je teda, očividně tady vidět, prodáváte minery. Zajímalo by mě, co to je za mašiny, jaký to má výkon a kolik to přibližně stojí. Velice komplexní otázka, budu se snažit nedělat úplně velice komplexní odpověď. Na stole můžete vidět převážně solo minery, protože je období bear marketu, tak místo toho, aby jsme prodávali stroje, drtili investice, tak si spíš hrajem. Protože v období bear marketu si musíš hrát, aby si neřekl, že veškerá snaha a úsilí, kterou si investoval do Bitcoin miningu, nepřišla vniveč. Na stole máme zároveň projekt Guardians of Blockchain, což je náš nový projekt, kde se snažíme dělat úplně něco, jako je třeba Brains Miniminer, ale ještě mnohem jednodušším způsobem. Vychází to vlastně z Nerdmineru, ale je to naše vlastní úprava, jednak toho firmwareu a i druhak těch obrazovek a snažíme se jednak zákazníkům, kteří si koupí velký stroje, dávat tohle jako dárek, anebo lidem, kteří chtějí víc proniknout do miningu, tak vlastně prodávat za velmi malé částky. Pohybujeme se mezi 500 až 800 korunami za takový... Za miner? Za takovýhle miner, ano. Za tady ten? Ano, přesně tak. Ten zrovna stojí 799. Ještě tě jenom maličko předuším, jako netechnický člověk, jaký firmware na tom běží? To máte svůj teda, nebo upravený ten jejich? Celý projekt Guardians of Blockchain je full open source, takže když tam přijdeš, necháš mi svůj e-mail, tak já ti pošlu kompletně celý PDF-ko, kde vidíš úplně step by step, jak si to vyrobit sám doma, pokud nejsi línej, a dávám ti tam i zdroje prostě k 3D printu. Takže pokud máš 3D tiskárnu, koupíš si od malého čínského dítěte, které to vyrobilo u pásu, malou Liligou display, což je malinký TFT display s ESP32 čipem, který přijímá předkompilovaný C kód přímo do svého jádra, má Bluetooth, Wi-Fi, tak si to můžeš za pár drobných vyrobit sám doma, řekněme třeba za 300 korun, jsi schopný si to vyrobit doma sám na koleni. Nebo si línej a koupíš si to. A příští rok chystáme velkou novinku, kdy do tohohle malého těla ten malý Bitcoin miner pouze simuluje těžbu, protože má asi jenom výkon 250 kHz, to je nic. Dospělí taťkové mají teda, to jsou řády, úplně jinde. To má třeba BMM, ne? Přesně tak, nebo obecně BMM-ko má 1 tera. Ještě mám dotaz, vy se věnujete i velkému miningu, nebo jenom tady tomu solo? Věnujeme se i velkému miningu, tomu solo miningu se věnujeme v období, kdy je situace zlá. Kdy je potřeba se hrát. Kdy je potřeba si hrát, přesně jak jsem to říkal na začátku.
Velkému miningu se věnujeme taky. Máme stroje převážně v UAE, ve Spojených arabských emirátech. Nejsme tak velcí, nepočítáme jako zásoby strojů prostě v tisících strojích, ale víceméně usnadňujeme vstup do miningu lidem. Když chceš těžit, seženeme ti jeden stroj, zapojíme ti ho, zároveň ti dáme návod, jak se v tom orientovat, jak ho připojit na půl a ještě navíc rozjíždíme nebo rozjeli jsme službu takzvaného garantovaného hostingu, kdy my víme, že se stroj rozbije zhruba 1,6 krát ročně. Ten, kdo říká, že se stroj nerozbije, je lhář. A řeknu to každému, kdo mi řekne, že jeho stroje v hostingu se nerozbíjí. Moje stroje se nerozbíjí. Jsi lhář. Máme spočítáno, že se stroje rozbijou zhruba 1,6 krát ročně, oprava stojí zhruba $100–150. To by ještě šlo, ale ty čekáš třeba 14 dní, než se ti prostě tvůj stroj nějakým způsobem opraví. Takže my nabízíme službu, kde ty nám dáš 5 kg dopředu, my ti garantujeme výkon a dejme tomu v kontejneru, kde je 100 strojů, tak 60 je klientských a 40 je našich. A když se tvůj stroj podělá, tak my okamžitě bez výpadku hash rateu nahradíme tvůj stroj naším strojem po dobu, co je tvůj stroj v opravě a opravu ti neúčtujeme, protože už jsi ji předplatil. Poslední dotaz, možná poslední dva, je, můj kanál se zaměřuje hlavně na to, že bych chtěl lidem ukazovat, že práce v Bitcoinu existuje a že je potřeba. A tak bych se chtěl zeptat, jestli vy konkrétně někoho hledáte. Hele, máme rozjetých aktuálně pár projektů ve střední Evropě a v České republice. Soustředíme se na pomoc třeba solárníkům, kde jim nevychází ekonomika a mining by jim dával smysl. Rozjíždíme pár jako takových menších projektů, kdy třeba nabízíme montáže do baráků, protože děláme v rámci Galosoft skupiny, děláme software, děláme hardware, děláme i elektriku, máme i kulatý razítka na silnoproudy, to se krásně spojuje s tím kryptem, protože jak jsme holding, tak máme jako více těch tvůrčích schopností a hledáme lidi nejenom do krypta, ale hledáme lidi třeba i na vývoj, dneska už se tomu říká AI orchestrátor, protože už programuje AI, ale hledáme i šikovný lidi, který by třeba bavilo montovat elektriku v baráku. Nemyslím tím jenom zásuvky a tahání kabelů, ale děláme s rakouským Loxonem, který nám dokonce řídí na několika sajtách i ty těžby, spotřebu a tak dále. Takže určitě se u nás uplatní lidi, kteří si chtějí hrát s nějakou inteligentní elektroinstalací. Uplatní se u nás lidi, kteří znají AI a chtěli by s ním pracovat dál a rozvíjet se třeba ve vývoji. Uplatní se u nás lidi na support, nějaký základní, kdy vlastně budou schopni lidem odpovídat na jejich požadavky, že třeba jako nejde mi stroj, co mám dělat? Zkoušel jste to vypnout a zapnout, jo, tak jako něco takového. Takže kdyby někdo chtěl do Galosoftu, kam vás má kontaktovat? Běžte na naše stránky galosoft.cz, zavolejte na telefon nebo nám pošlete e-mail a my se vám budeme plně věnovat. Mimochodem Galo je latinsky kohout. A jelikož moje jméno je Kohout a firmu jsem založil s bratrancem, bráchou, tátou, tak Všichni kohouti? jsme 4 kohouti na jednom smetišti. Kolikrát říkám, že táta je tam jenom kvůli tomu, že je starší ročník, tak aby to na obchodním rejstříku vypadalo hezky. Že? Přitom je to bílej kůň samozřejmě. To je ode mě asi všechno. Děkuju za rozhovor a jo no, děkuju. Rád se tě poznal. Ať se daří, chlapci. Díky. A potom hlavně pro diváky, na co bych se chtěl zeptat, když by příští rok, dneska ti brigády nepadly, když by někdo měl zájem o to pracovat pro CryptoByte, příští rok třeba, kam má napsat, hledáš někoho? No, nemůžu říct, že bych úplně někoho hledal, protože většinou, když už, tak hledám spíš lokální pomocníky, protože to se dělá opravdu tady ta akce, já nevím, ve 12 lidech, není to úplně jako, že to dělám úplně sám, ale kdokoliv, kdo měl nápad třeba na příští ročník, třeba nebo jak to třeba ozvláštit nějakou aktivitou, neříkám, že tady myslí na nějaký žilky, ale třeba nějaký bitcoinový kvízy nebo nějaký skládačky, tak že napsala teda info@bitcoin. OK, super, to je asi ode mě všechno, děkujeme ti za tady tu skvělou akci a já ti osobně děkuju za dnešek. Já děkuju, velmi hezky, že šla pekaná. Takže já jsem se dneska vlastně prakticky omylem dostal sem do backstage CryptoByteu, kde jsem dělal ZK Stage, sorry, Satoshi, ale jo, tady můžete krásně vidět, že práce v Bitcoinu je a stačí být aktivní, stačí chodit na akce
a občas se k tomu můžete dostat jako slepý kousem, ostatně jako se dostalo mně. Takže určitě si myslím, že ať děláte cokoliv, i když jste možná dneska mohli vidět, že když jsem se lidí ptal, hledali hlavně ty technické pozice, ale to nevadí, ty pozice si můžete najít sami a když budete štěstí chodit dostatečně naproti, tak jednou přijde. Já vám děkuju, že jste sledovali tady to video, dejte like, odběr, sdílejte to a vidíme se u dalšího videa, tentokrát doufám, že už snad z nějaký firmy nebo třeba z BTC. Čau. Super. Já jsem